to mám rádi, jako poděkování za to, že jsme tady mohli strávit hezký víkend. Myslím si, že odhrávíme ještě hezčí. Zahráli pár možná písniček, který byste asi měli znát. Ta občanská povinnost skoro. Rozdělíme si tady tu party na takové dvě poloviny v té první půlce. Zazní takový ty hity, co změnili asi největší množství jako z nás, těch táboráků, to znamená ty nejprofláknutější fláky. A potom v druhé části si zkusíme vám zahrát nějaké věci, které jsou buď novější, nebo aspoň hezčí nám přijdou. No, tak důležitá věc, mám strašně málo dětí, asi půlka jich je omluvených. Prosím vás, kdo budete znát nějaký písničky, zaspívejte si s náma. Určitě. Ani mi furt nevěří, že to zpívání může být hezký, tak nám pomožte. A ještě abych nás zapomněl na takovou důležitou věc. Za tohle všechno, ale kdyby se vám to nelíbilo, tak poslouchejte. Může primárně tamhle ten pán poškovaný něčem, že nás jsem tak jako doručil po několika letech stavečního přemlouvání, tak to nechal přijet. My jsme moc rádi, že nás tomu doručil. A doufám, že se mu to bude taky líbit. Včera se mu to líbilo. Já se přiznal, že jsem to fakt nečekal, ale myslím si, že můžu i za obec jako předem poděkovat, protože jsem to slyšel už včera. Doufám, že jsme to nikdo nepojmenovali koncert. Jestli jo, tak se předem omlouváme. Říkáme tomu takový pořád nějaký. Ještě si zahrajeme spíš tak sami pro sebe a když se vám to bude líbit, tak budeme moc rádi. A když tak nevypadají, tak je to baví všichni, jo, prosím vás. Tak, pojďme se zahrát takové stručí. Martin po mně původně chtěl, abych mezi těma písničkama říkal takové ty věci, kdo to napsal, kdy to napsal, proč to napsal, kde se to všude hrálo, kdo to zakázal hrát a takhle. Já si myslím, že zrovna tady u vás jsou k tomu mnohem povolanější a chtějí pravidelně takovýhle pořady dělají. Kdo to napsal, kdy to napsal, proč to napsal. A krom toho spoustu těch věcí nevím, takže vám povídat nebudu. Teď vám zahrajeme další písničku. Jo, a ještě by bylo řešeno, že jak to říct slušně, nevydržíme
tady dlouho bez piva v kuse sedět, takže to rozpůlíme, takže tam bude přestávka, takže až budete usychat, prosím vás, tak po té přestávce se tam skočte napojit. Jo? Zkuste nám nechodit během toho hraní se napájet. Vaše skutečka.
některé písničky samozřejmě jsme vždycky jeli úplně na zkoušet, vteřinu po vteřině, přesně tak, jak se nám to líbilo, jelikož vedoucí tohoto nejmenovaného tělesa, bezejmenného programu stavoval dneska po obědě. Takže prostě musíte občas, když uslyšíte, že nám to moc nejde, tak to víc nám pomožte, prosím vás zpívat. Je pak dneska, nějaké to nakopne trošku a bude to líp. Kdo si jsou? Trošku jiný. Slova. Že plijou slony. Jo, prosím vás, tak některých písniček není originální zápis, vlastně žádný. Jsem tady zjistil, když jsem na to koukal, co vlastně budeme hrát, takový pojitko toho koncertu, až to máte nějakou vlastně myšlenku, mělo být takový, že je tady spousta dětí, který to hrají i baví, ty písničky, co hrajeme. Ačkoliv tam nehrajeme žádnou písničku, která by byla novější než jejich rok narození, nebo jak to prostě říct. Jo, že to je takový ten cíl, že nás to baví, i když to jsou písničky dvakrát starší než my sami. Baví nás to. Kolik je smutného, když taky nejdou, lidem nad hlavou, smutnou hlavou. Já slyšel příběh, který velkou pravdu měl, za čas odletěl, každý zapomněl. Kapsu prázdnou, nech mi mohla, postavit mohla se
A poprosím tamhle režii, když tak ještě tam svítí nahoře, že to něco dělá, jo? Já už jsem se úplně vyčerpal, nevím, co bych vám říkal. No, tak hraje. Někam jsme přišli, jo? Zase.
vás. Tím, jako tradičně vždycky postavíme koncert a pak já jednu a jednu vždycky škrtneme. Takže tohle škrtneme. Myslím tu další. Pořadí. Tuhle písničku děti napasovali asi před 2 hodinama teprve. Je to projektový IQ test. Na zkoušce většina z nich prošla, tak to teď. No. Jak to bylo? Kdo nespívá, tak nezáleží. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla. Která by mě chtěla, syna vychovávat, všechno doma nakoupila. Která by mě chtěla, syna vychovávat, všechno doma nakoupila. Kdybych já ti měla syna vychovat, přitom panou býti. Kdybych já ti měla syna vychovat, přitom panou býti. Kdybych si mě musel kolíku dělat, to třeba nedíti. Kdybych si mě musel kolíku dělat, to třeba nedíti. Kdyby já ti musel kolíku dělat, to třeba nedíti. Kdyby já ti musel kolíku dělat, to třeba nedíti. Kdybys mě musela košiličku šíti, bez jadel ani dít. Kdybys mě musela košiličku šíti, bez jadel ani dít. Kdybych já ti měla košiličku šíti, bez jadel a nití. Kdybych já ti měla košiličku šíti. Mýho jako osobního názoru důležitý interprety a autory, který mě osobně potkávali, když jsem byl jako malý já, než velký já, tak jsem jezdil taky v táboráku a doufám, že se aspoň některýma interpretama trefíme do vás, že ty písničky taky třeba zpívali. A na ty, na který zapomenem, tak se omlouváme a na přezdolek vám je tady naladíme. Tak,
muzikátů, tak si dáme poslední 2 písně v prvním bloku. Tak si dáme 10minutovou, teda nakonec 15minutovou přestávku. A pak vám zahrajeme ještě, jestli tady někdo zůstanete. Kdybyste vzadu třeba neslyšeli a chtěli byste nebo i slyšet, určitě tady se dá kdekoliv, klidně přijďte jako až tady klidně úplně pod nás, nám to nevadí. My tady jsme pro vás. Tak. Jak jsem říkal, že chci připomenout ty nejzásadnější interprety a autory. Pokud někdo zjistíte autora nebo interpreta téhle písničky, tak nám to pak řekněte, jak to napíše. To vygooglíme. Kdybyste chvíli u nás se stavili, tak byste nechtěli už nikdy svět. Uprostřed lesíčka je malá krajnička a v ní je sladvička jak z růže květ. Tak když mi vesele zakráče, srdce mi radostí zaskáče, mám sladvičku mám, když jí nasypám. Sluníčko probouzí sváček a ona mi veselé kokoráče mám, sladvičku mám, když jí nenasypám. Smutně mi řekne kokorát, si to starý vole sám. Když jí na provázku, já vedu na provázku a ty ji nezlákám ten černý les. Zastřelit zajíčka a moje sladvička nese odzováčku jak věrnej pes. Nejvíce se bojí kouta, aby jí nezatáhl do kouta. Pak by ta krajnička byla tak malička, já nevím, jak bych to tam bez ní snes. A sladvičku mám, když jí nasypám. Sluníčko probouzí sváček a ona mi veselé kokoráče mám, sladvičku mám, když jí nenasypám. Smutně mi řekne kokorát, chceš si to starý vole sám. Eva a vaše. Tak, já tu jednu ještě dám. Já ti budu taky, a pak se budu no, já to jsem radši ne. Pan vedoucí tady včera utrousil poznámku, že se toho tady spoustu naučil, jen včera s dětma zahrál. Jeden akord. Což je 50%. Pojďme, vás prosíme, abyste nám pomohli s zpíváním a tak. A hezká mezi.